Strana 15, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, vidím zde příklady na sčítání, na odčítání, ale pozor, jsou to příklady, kde jsou i jednotky. Takže si ty jednotky nejdříve zopakujeme. Toto jsou litry, hektolitry, decilitry, a nic jiného tady nevidím. A já se ptám, co mají litry, hektolitry a decilitry společného? A? Jsou to všechno jednotky objemu. Takže budeme počítat nějaké objemy. Tak, jdeme na to. 692 litrů pro 8 litrů. Tak, zaměříme se na ta čísla. 2 plus 8, to se rovná 10. 92 plus 8, to je 100. Vznikne nová stovka. Čili 692 litrů plus 8 litrů rovná se... 700 litrů. 300 hektolitrů minus 40 hektolitrů. 100 minus 40 bylo 60, že jo? Takže 300 minus 40. 300 hektolitrů minus 40 hektolitrů rovná se 260 a nezapomenuty jednotky hektolitrů. Tak, 870 decilitrů plus 30 decilitrů. Tady vidím celou stovku, takže vznikne stovka, ale která? 870 decilitrů plus 30 decilitrů rovná se 900 decilitrů. Tak, 900 litrů minus 55 litrů. Tady to musím nejdřív desítky, potom jednotky. Takže 900 minus 50. Jo, a ještě minus 5. Rovná se. 900 litrů minus 55 litrů rovná se 845 litrů. Tak, druhý sloupeček, vždy, vždycky chvíli počkám. 800 hektolitrů minus 4 hektolitry. Tak, ano, 796 a nezapomeneme na jednotky hektolitru. 484 decilitrů plus 16 decilitrů. Takže nejdříve plus 10. Ano. A ještě plus 6. Vychází vám celá stovka. Takže 484 decilitrů plus 16 decilitrů rovná se 500 decilitrů. No, tohle vypadá lehce to nebudu dlouho čekat. 600 litrů minus 20 litrů rovná se 580 litrů. No a 794 hektolitrů plus 4 hektolitry. Tohle, tohle mi taky něco napovídá. Rovná se 800 hektolitrů. Takže to byly příklady na ukázku. Vždy pro jistotu zkontroluju. Je, je, to tak. No, vy můžete dopočítat další příklady. No a nebo si najdete, pokud vám to nejde ještě, tak si najdete další a procvičíte to. Určitě vám to půjde.